Dobrý den, opět vás vítám do dalšího videa. Dneska se podíváme na akumulátor i vysavač, jak funguje, jestli má vůbec výkon, tak jdem na to. Ač to možná bude znít zvláštně, vysavač jsem pořídil domů manželce, pokud to máte rozdaný stejně jako já, tak místo nějakého designového fešáka máte vysavač, který vysává. Takže k samotnému vysavači. Hlavní důvod, proč jsem vysavač pořídil, byl jednoduchý. Pasují tam akumulátory, které mám ručně nářadí, takže akumulátor z akvartičky jednoduchým způsobem přehodím a vysavač můžu používat. K tomu ještě potřeba říct, že pokud nářadí už máte, kde akumulátor pasuje s vysavačem, tak vysavač stojí kolem 2500 bez daně. Dá se koupit jak s nabíječkou akumulátorem, tak i bez. K samotnému obsahu balení, pokud vysavač koupíte, tak jak jsem říkal, že bez baterie a nabíječky. Takže, co se týče drobných věcí. Skládací trubka ze třech částí, úzká hubice, širší hubice, bez štětinek, bez jakýkoliv úpravy. A celkem překvapivě pevná hadice. Není to žádný, byla to žádná gumička. Dál tady byl vlastně samostatně přibalený držák na hadici. Jednoduchým způsobem se nacvakne, zajistí se šroubem, hadici zajistíte gumičkou. To je vlastně všechno. Z druhé strany máme držák na trubky i tu slušnou hubici. Pokud potřebuje vysavač otevřít, jedna strana, druhá strana, klid. Otevřu. Ve vysavači je papírový filtr, samostatný buben a opět, pokud mám vysypaný, zase jednoduchým způsobem, co je fajn, nemusíte hledat vlastně polohu, kde bude zaklapávat. Nemá ta spodní část, vlastně nemá žádnou stranu, která by byla správná, aby tam ten vysavač správně zapadnul, takže ať položíte, jak položíte. Vysavač je připravený. Na vrchní straně máme spínač, ukázka nabití baterie a z druhé strany je samotný domeček pro baterii. Jednoduchým způsobem, tak jako do akuvrtačky, do ostatního nářadí, zacvaknete, zabouchnete, hadice se nacvakává. Taky vlastně na bajonet. Vy, co používáte Bosch, tak vesměs je to stejný bajonet, jako je u větších vysavačů, nebo těch dospělejších vysavačů, v vozovkách dospělejších. Hadice nacvaknutá. Teď si pustíme zvuk vysavače. Samotný vysavač bez problémů připojíte k ručnímu nářadí. Standardní hadice vybavená koncovkou k nasávací trubici. Pokud potřebuji použít třeba k pile, k oblíku, to už je jedno. Originál vlastně koncovka od Bosche. A jednoduchým způsobem nacvaknete na tu rychlou upínku, nebo záleží, jak se nazve. A můžete používat i v rámci samotného nářadí. A teď si můžeme ukázat, jak vysává. Já jsem chvilku řešil, jak vám vlastně ukázat, jakou má vysavač výdrž, nebo jak dlouho vydrží na tu baterii. Je tam použitá 18, 4 Ah. Jak jste viděli, byla plně nabitá. Samozřejmě to zase mohl by každý polemizovat. Baterie je používaná už přes rok, není úplně nová. Takže má něco naběháno. Takže jak už jsem říkal, dumal jsem, jakým způsobem ukázat, jakou má výdrž. Takže byly dvě možnosti. Varianta 1. Vysávání bez zatížení. Ty máte kontrolní části, abyste viděli, že vysávač funguje. Varianta 2.
Doba vysávání v kuse na 4A baterii vychází kolem 17 minut. Pak je to ještě druhá část, a to je, jaký má vysavač výkon. To je další disciplína, jak se špatně ukazuje. Na ukázku jsem zvolil podložky. Vím, že to bylo trošku hrubý, ale byste sami viděli ten sací výkon. Další zkouška sacího výkonu proběhne tak, že si zkusíme, jestli je vysavač schopný naplnit až površek. Použiju k tomu hobliny vlastně s prachem z válcový brusky. Tak, slyšeli jste, že vysavač už nemohl a samozřejmě ta hubice už nic nenasávala. Ups. Filtr je obalený, samozřejmě. Vidíte, že se vysavač naducnul úplně po kraj. Možná je přes. Vysavač jsme si vyčistili a teď se podíváme, jak vysavač vysává vodu. Na začátku jsem vám říkal o filtru papírovým, on to úplně papírový filtr není. Jedná se, pokud se nepletu, o nějaký polyester, takže při vysávání vody opět vysáváme přes ten filtr. Má to nějaké podmínky. První je to, že pokud chcete vysávat vodu, měl být vysavač jak od prachu, tak i ten filtr čistý. To samozřejmě kvůli tomu, aby se nám tam nedělalo takový bláto a vysavač by fungoval. Samozřejmě tady máme i plovák. Vlastně tady by měl zamezit tomu, aby si vysavač tu vodu nenasál. Takže pokud vysáváme vodu, vyčistit filtr, vyčistit vlastně spodní nádobu a můžeme vysávat. Pokud vodu vysajete a už vodu vysávat nebudete, zase je potřeba filtr vzít a nechat to někde vyschnout, tak abyste prodloužili životnost samotného vysavače. Tady máme kyblík s vodou, vysavač na stole, výškový rozdíl nějakých 110 cm. A nebudeme vysávat vložně rozlitou vodu na zemi, ale budeme vysávat přímo z kyblíku vlastně na celý objem té hubice nasávací. Tak na to. Viděli jste sami, byl to celkem fofr. Aspoň jsem si vyplát tu trubku. Tak dnešní ukázce všechno, názor si dělejte sami, jak vysavač funguje. Jako vždycky vám děkuju za sledování a budu se těšit na shledanou.